Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z prvního teda z seriálu Pat a Mat. A tak já si tady čtu pěkně. A prádlo tady toto. A blbý, že zase se zavírají. Co tam ten zase dělá? Ach jo, já si tady čtu. Tak já to tady pověším, tak no. No, zase blbý dveře se zavírají, že? A tady toto, šup. Tak, nezavíreš se ty. Tak, no. Šup. A kolik je? Neseš ty. A. Ježiši Krista. No tak. A hop. Koukej, jo, toto musíš použít. Tak jo, toto dáš sem, ale to ne. No. No, gratuluju. A snad už s něčím potřebovat nebude. No. A tady toto zase šup. No, toto tam. No, jo. Tak, no. No, dveře si nezavírají, tak je to do pohodě. No, já už nemám kolík. No, to je teda. A... Je! To snad ne. Do prčic. Ach jo. A, otevři se! Hej! A, počkej, zkusíme tohle, jo? Jo, to tady, to, tak. Ty vole. Pane bože, já jsem v čudu. A, škoda, že to nemáš otevřený. Co je? Potem. A koukej. No jo, ty jo. Otevřený okno, ale co teď? Kam jsi šel si? Žebřík, no. A, to je moc malý. Ach jo, počkej, prkna ne. No, jsem tady nařezal od souseda, víš. A mi dál. A, tady, a jdeme. Šup. No. Tak, tady já to, tak. Tady to přivážím. Tady to dám, já tady šakrepu, no. Tak, šup, to je všem. Tak, Paté, podej mi to. Dík. Tak, já jdem na to. Vedle, sakraš. A tak znovu. A hop. Je, sakra. Už zase ne. Do prčič. Ach jo, tak něco je. Ale co? Něco tam chyníš. Počkej, něco jsem... Mám nápad. No. No a tady máš stůl. Dej, Míšo. No a tady máš stoličku. Díky, Mate. No a tady máš, ano. Díky, Matě. A jdem na to. Je! Ty vogo. To snad ne. Kde seš? No tady je mě nahoře. Tak chvíku špadnu. Do prčic. No, počkej. Tak to sem. Tak. A, no, rychle, kapesní. Můžeš. Aaaa! Dobrý. No, úplně pora. Ach jo.
No jo, tak klidu ne. Hele jo, počkej. Tak to tady vemem. Tak to tam šim. Nějak to tam dostane. Tak pojď mi to. Tak to tu sem. No. Počkej. To asi ne. Dej to sem. No, to asi neuděláme. Já to přivážu za radiátor. Jdu na to. Co je? Do brčic! Hop! Počkej, co jsi šťalu? No, to. No, vidí. Skoč! Jo! Ujo! Jsem tady. No. Dobrý. A já to i srovnám. Ach jo, můj barák. No jo. Zase ty dveře. No tak v klidu, ne? Hej, počkej! Já se taky z toho zblázním jednou. Hele, počkej, mám nápad, jo, tady toto odjednáš, tak. Tak dáš to ven a je to. No, jsi jednička, dobrý. Tak pojď. A je to. Tak jo. Tak lidi, doufám, že se vám video líbilo, když tak zanete like a odběr klidně a příště zase. Možná, že to bude video odpad a mat sekačka. Tak možná se dočkáte. Tak čus.